Dobrý večer, právě začínáme. Díky, že se díváte. Radovan Krejčíř se chce vrátit do Čech. Možná nejslavnější český gangster, který si v Jihoafrické republice odpikává 35-letý trest za únos, pokus o vraždu a obchod s drogami, se prý v tamnějším vězení bojí o život. Za dlouhou zločineckou kariéru si totiž udělal hodně nepřátel. Minulý týden uplynulo 14 let od chvíle, kdy Krejčíře po jeho slavném útěku před policií z jeho černošické vily vypátrali novináři na Sejšelách. Jaký je Krejčířův příběh? Jaká je šance na jeho vydání do Čech? A opravdu mu jde v Jižní Africe o život, pokračuje Václav Crhonek. Je to přesně 14 let. Radovan Krejčíř si užívá na Sejšelách 2 měsíce potom, co zesměšnil českou policii. V domě na pobřeží Indického oceánu hostí novináře a směje se české rozvědce, která se ho snaží dostat zpátky do Čech. Nikdo tehdy netuší, že Krejčířův příběh je teprve v půlce. Má ovcán auto, nevadí to, jo? Ne. Pojď sem. Nero! Peníze a Radovan Krejčíř. Tohle spojení se rýmovalo ještě před sametovou revolucí. Už na základní škole jedináček z Českého Těšína prodal a vyměnil, co se dalo. Na vysoké už normálně vexloval a vydělával až 100 tisíc. Jen pro představu, tolik tehdy nebral ani prezident. Pak přišla revoluce a Krejčíř se vrhl do podnikání. V 90. letech společně se svým otcem pochopil, jaké možnosti dávají privatizace. Na rozdíl od všech lidí, kteří privatizovali a nakradli si, tak on do toho skutečně vznesl, řekněme, takový ty zločinecký prvky vydírání, zastrašování. Krejčíř brzy pochopil, že severní Morava mu bude malá a přesouvá se do Prahy. Nesplacené úvěry, machinace s akciemi. Krejčířova hvězda stoupá. Krejčíř pohádkově zbohatnul a nechal si postavit tohle luxusní sídlo se skvošovými kurty, slavným akváriem, kde choval žraloka, a taky tajnou místností, do které se vstupovalo přes skříň a sloužila jako obrovský trezor. Policie ho poprvé klepne přes prsty v takzvané kauze M5. Gigantické podvody na clu z nafty a benzínu posílají Krejčíře poprvé do vazby. V té době záhadně mizí jeho otec Lambert. Jeho tělo nebylo dodnes nalezeno a já se domnívám, že samozřejmě, že to Radovana Krejčíře, který měl ke své matce, ke svému otci velmi úzký vztah, že ho to poznamenalo a že tehdy začal používat také tyhle metody únosu, zastrašování, lidi v jeho okolí mizeli. O pár měsíců později se Krejčíř do vazby vrací a stráví v ní přesně rok. Státní zástupci ale nepochopitelně nestihnou vypracovat obžalobu za 500 000 000 daňový únik a Krejčíř je znovu venku. Navíc mizí Krejčířovi nepohodlní svědci. Petr Šebesta je nalezen po mafiánsku popravený u Orlické přehrady. A tak přichází osudový 18. červen 2005. Snaha podvodem ovládnout státní strategický podnik Čepro a připravovaná vražda celníka znamenají pro Krejčíře konečnou. Aspoň se to zpočátku zdá, když si pro kontroverzního podnikatele v noci přijde zásahová jednotka. Právě tady se před 14 lety odehrál možná nejslavnější útěk v dějinách české kriminalistiky, když Radovan Krejčíř zmizel policejní jednotce během probíhající domovní prohlídky. Ta domovní prohlídka se spíš podobala nějaké exkurzi v luxusní vile. A podle toho také dopadl ten výsledek. V Krejčířově domě bylo 16 policistů a 2 státní zástupci. Zatímco u Krejčíře probíhá domovní prohlídka, zatčený podnikatel telefonuje a volně se pohybuje po domě. Nakonec si bere klíče, přezouvá se ze schodiště na zahradě, si bere balíček, který mu nachystala manželka, a svižným krokem odchází zadním vchodem. Uvnitř si skoro 8 minut nikdo nevšiml, že Krejčíř zmizel. Krejčíř byl známý svým kufříkem, který nosil neustále u sebe a který měl být plný různých kompromitujících materiálů zase na lidi ze státní správy, z bezpečnostních složek, možná i na politiky. Tak se tehdy hodně spekulovalo o tom, že Krejčíře vlastně nechala státní moc odejít. Přes Dubaj se dostává až na Sejšely. Jeho žena Kateřina je zatím v Čechách obviněna z praní špinavých peněz. Na místo vazby ale odjíždí na dovolenou se synem a 2 psy. Kam jinam než do Dubaje a na Sejšely. Vy jste nepředpokládali, že paní Krejčířová uteče za manželem do zahraničí? No v té době k tomu, pokud já vím, nebyl důvod. A není to logicky, když tam má manžel, který je uprchlý a nemůže se sem vrátit, že za ním také Každýho. V každém případě se podařilo asi ustříhnout tok peněz, ty finance, které měl Radovan Krejčíř uložené nejen v Česku, ale zřejmě i ve Švýcarsku, a on zůstal v Sejšelách zřejmě bez prostředků. A tak následovalo další stěhování. Krejčíř zamířil do Jihoafrické republiky, kam dorazil na falešný pas a byl zadržen. Česká strana ale podle Jihoafričanů promeškala lhůtu k žádosti o vydání Krejčíře do vlasti.
oblasti. Podle české strany byla 40 pracovních dní. Podle Afričanů se počítali i víkendy. Jsou doklady, záznamy, zápisy, že 19. červen byl v České republice jasně stanoven. Poplést si počítání lhůty a spoléhat na neoficiální zprávy jakéhosi úřadu se nemůže stávat ani advokátnímu koncipientovi, natož specializovanému týmu. Jezdili tam tehdy čeští policisté, kteří popisovali okolnosti těch případů, ale jihoafrický soud dneska se zdá, že za podivných podezřelých okolností mluví se o tom, že ten soud se mohl být nějaký ovlivněný, Krejčíře nevydala. Jsem si říkal, že pro české úředníky dovolená v Jižní Africe bude atraktivní, tak mě překvapilo, že jich přijelo jenom 10. Suma sumárum, Krejčíř je volný. Jihoafričané ještě netuší, jak nebezpečného predátora vypustili z klece. Pozdravujte Čeká. No. Motivem jeho života byly vždycky peníze. A on věděl, že vlastně nemá v té Africké republice co ztratit. A začal používat ty metody, které používal už, řekněme, od svého raného mládí. A to byly metody korupce, metody zastrašování, v podstatě gangsterské metody. Bylo jen otázkou času, než se Krejčíř znovu vrátí za mříže. Bílý vrah, jak mu Afričané říkají, obchoduje s drogami. Unáší a mučí své konkurenty. Kolem jeho podnikání se hromadí mrtví. Jeho zločiny v Africké republice nedosahovaly někde nebo neohrožovaly tamní politickou scénu, neměli napojení na tamnější státní správu, ale o to byli brutálnější a o to byli drzejší. Ono jenom v letech 2009-2012 byl spojovaný zhruba s 12 vraždama. Klec znovu padá v roce 2013. Policii se Krejčířovi daří přišít únos, pokus o vraždu a obchod s drogami. Porota ho v roce 2016 shledá vinným. Trest 35 let natvrdo. Když udělala jihoafrická policie razy ve věznici, kde byl, tak zjistila, že má v celé asi 10 mobilů, pistoli, nůž. Zjistila, že se připravoval útěk, na který bylo připraveno venku asi 18 milionů dolarů. Měl tam přiletět vrtulník, měli podplacení věřenští úředníci. Zatímco Radovan Krejčíř si v Jihoafrické republice odpikává 35-letý trest a usiluje o vydání do Čech, jeho vila nedávno vyhořela. Škoda se vyšplhala na 20 milionů a podle odborníků má teď větší cenu než Krejčířovo sídlo parcela, na které vila stojí. Vzhledem k tomu, že s Jihoafrickou republikou nemáme uzavřenou smlouvu, tak Česká republika ani nemůže žádným způsobem ovlivnit tu rychlost vydání nebo nevydání osoby. To znamená, teď je to všechno na právě ministru spravedlnosti Jihoafrické republiky. Krejčíře se prý v jihoafrickém vězení pokusili otrávit a jestli ho tamní minister nevydá do Čech, vyhrožuje útěkem. Pokud by se skutečně vrátil, mohl by požádat o revizi 15-letého trestu, který mu přiřkl český soud. Je možné požádat o obnovu řízení, protože ten soudní proces byl veden v nepřítomnosti odsouzeného. Vliv by na to měl samozřejmě i ten trest, který by si měl pan Krejčíř odpíkat v Jihoafrické republice. Já si dokonce ani nemyslím, že bude vydán, protože Jihoafrická republika ho nechá odsedět určitě podstatnou část těch 35 let, které dostal. Zatím to vypadá, že se asi nejslavnější český gangster domů už nikdy nepodívá. Jihoafričané bílého vraha prý jen tak nepustí. O život by mu ale klidně jít mohlo. Za svou zločineckou kariéru si totiž udělal hodně nebezpečných nepřátel.